Ahoj Dančo, tak co, jak jsi strávila Vánoce? Ahoj Bible, ahoj děti. Jo, šlo to. Taky jsem se snažila trávit trošku víc času s pánem Ježíšem, jak si minulé Bible říkala. No skvěle, Dančo. No a jak jsi to dělala? Tak vždycky před spaním jsem děkovala pánu Bohu za to, co dobrého jsem ten den zažila. A nebo když jsem byla smutná, tak jsem ho prosila, aby mi s tím pomohl. No to jsi moc šikovná, Dančo. Jo, ale víš, někdy jsem u toho povídání taky třeba usnula. A je, Dančo. I to se může stát, ale právě proto se musíš neustále učit a pracovat na disciplíně. Teda, a co bych pro to mohla udělat? Tak třeba by si s Dančou mohla vyrobit takovou modlitební kartičku. Aha, tak to asi budu potřebovat nějaký papír a nějaké fixy nebo pastelky, že? No skvěle, Dančo. Napiš si tam třeba jeden verš ze mě, aby si stále připomínala, proč je dobré strávit čas s Bohem a proč se tomu věnovat. Je to verš. O nic nemějte starosti, ale za všechno se modlete. Dobře, to mi určitě pomůže. Tak já si tam napíšu, děti, nejdřív ten verš. O nic nemějte starosti, ale za všechno se modlete. Ještě mi Bible řekni, kde se ten verš píše, prosím. Je ve Filipským 4, 6. až 7. verš. Dobře. No teda, a asi bych si tam taky mohla napsat, nebo udělat takovou kolonku na to, abych tam mohla třeba psát, za to jsem Pánu Bohu vděčná. No, a za co třeba Pána Boha potom prosím? Víš, Bible? Přesně tak, Dančo. Abych se třeba po čase mohla podívat na tu moji kartičku a uvědomit si, co třeba Pán Bůh už nějak vyslechl. No, a Dančo, co bude ta první věc, kterou si tam napíšeš, za kterou by ses chtěla modlit? Tak já myslím, že bych chtěla Pánu Bohu poděkovat za to, že mám střechu nad hlavou. Já si tam nakreslím asi domeček. Dobře, no. No, máš to moc krásné. No a Dančo, představ si, že pár dětí nám natočilo video o tom, jak tráví čas s Pánem Bohem a za co se modlí oni. Teda, tak to si určitě podívejme na ty jejich videa. A já se třeba zase inspiruju něčím do té mojí modlitevní kartičky. Viď? Modlím se, aby naši příbuzní byli zdraví. Za odpuštění hříchu, aby jsme byli všichni zdraví v této době. Já jsem vděčná za to, že jsme zdraví a že můžeme být spolu. A modlím se za to, abych se koronavirus přestal šířit a ať tím koronavirus mě nakazí. Za to se modlím, aby všichni byli zdraví. Aby napadl sníh a kdo byl na světě a umřel už tak, aby už se ožil. Já jsem nedělal, že jsem chtěla udělat bez desin, tak říká pan se modlím a co přeju, co si přeju, tak je, aby tato situace v Česku a ve světě ohledně koronaviru skončila. Já se modlím za to, aby se přestal koronavir šířit a ať nás Pán Bůh ochrání. A jsem vděčná za to, že se Pán Bůh narodil, že mohly být Vánoce vzniknout. Teda,
To jsem si tam připsala nejednu další věc na tu moji modlitební kartičku. Jsme moc rádi, děti, že se modlíte. A doufáme, že si taky vyrobíte takovouhle modlitební kartičku. Rodiče vám s tím určitě pomůžou. Ano, můžete si tak po celý rok zapisovat, za co se modlíte a za co jste Pánu Bohu vděční. Přesně tak. A my rádi vaše výtvory uvidíme. A děti, nebuďte smutné, když se vám stane, že u modlitby usnete. Usínání s Pánem Bohem je moc krásná věc pro vás lidi. Tak ahoj! Ahoj! U vody. A mojí oporou je mi živý Pán. Budu jako strom stojící u vody. A mojí oporou je mi živý Pán. Budu jako strom stojící u vody.